Je tu někdo? Slyšela jsem, že tu máme nějakého oslavence. Hro o trůny, co jsi tu zase provedla? Můžete mi vysvětlit, proč kdykoliv, když najdete nějakou postavu, co vypadá mrtvě, tak si ji spojujete se mnou? V mých knížkách zase tolik charakterů neumírá, jo? No jasně. A já místo zabíjení démonů chovám duhové králíčky a tady pícha a předsudek umí používat Twitter. Hele, třeba na tom Jindragramu už mám spoustu fanoušků. No, to možná, ale filtrům stejně pořád říkáš flitry. Jako byste se vy nikdy nespletli. No, je pravda, že já se spletla právě teď, jelikož ta osoba na posteli žije. Hele, co jí je? Vždyť má přece brzo narozeniny, ne? Tohle je divný. Takhle jsem ji naposledy viděla, když našla v obchodě tričko se Scooby-Doem a pak zjistila, že nemají její velikost. Tak do ní zkus drbnout hůlkou, ale bacha, ať se nenaštve. Já vás slyším. Tak nám pověz, co se děje. No, brzo budu mít narozeniny. Ale vždyť to je přece důvod slavit, ne? Už mi bude 18. No a? Co pak to nechápete? Jsem stará. Asi mám krizi středního věku. Ale co blbneš? Vždyť 18 je přece důvod slavit. Když bys depkařila teď, co bys pak dělala třeba ve 30, 40? Navíc 18 se toho přece hodně otevírá. Můžeš třeba chodit k volbám. To je fakt? A taky v kouzelnickém světě si plnoletá už téměř rok. Tak co? Přesně. A nežiješ v mém světě, takže je pravděpodobnější, že se dožiješ vysokého věku. Knihy, máte nejspíš pravdu, vždyť co tady blbnu? Jdeme slavit, ne? No to je nápad. Uspořádáme ti narozeninovou oslavu. No jasně, to bude největší kalba, jakou si kdy zažila. A může být ještě dnes večer. To byste zvládli? Nezapomínej, že máme v záloze ještě nějaká kouzla. No přesně. Tak šup, jdi někam ven, než to tady nachystáme. To bude jako tajná oslava s překvapením. No, moc tajná, už teď asi nebude, ale překvapit tě snad zvládneme. Tak už jdi. No tak dobře, já jdu. A moc děkuju, jste vážně skvělé. Hele, jako ne, že bych chtěla kazit náladu, prostě to vybal. No, všechny tu už asi máme zkušenost s pařením na párty, ale má tu někdo zkušenosti i s jejím organizováním? Myslela jsem si to. Naštěstí já nějaké zkušenosti mám, takže počkat! Máme tuhle oslavu svěřit do rukou někomu, kdo má na svých stránkách rudou svatbu. S tím na mě nechoďte, já za to nemůžu. Ale no tak, věřte mi přece, George R.R. Martin teď poblíž není, takže to můžeme provést. No dobře, co teda navrhuješ? No, musíme na to jít tak, abychom to v pohodě stihli. Kdyby někdo nestratil obraceč času, nemuseli bychom tak spěchat, ale teď na to prostě musíme jít takticky. Rozdělíme si úkoly. Tak fajn. Jako první musíme zařídit hosty. To si klidně vezmu na starost, já mám hodně kontaktů a taky hodně postav v mých knihách, které bych mohla pozvat. No, už moc ne. Co jsi říkala? Ale nic. Dále, potřebujeme někoho, kdo zařídí hudbu, výzdobu a květiny. Můžu já? Můžu? No, jestli chceš. A na vás tři mi tu pak zbývá jídlo a pití. Tak, vědí všichni, co mají dělat?
Můžeme jít na to? Jdeme do toho! Ahoj, čau, tady hra o trůny. Jo, přesně. No. Hele, proč ti volám? Pořádám takovou oslavu. Ne, neboj, nic jako rudou svatbu. No a chtěla jsem po tobě, jestli bys hned teď neposlal zprávu po Havranovi těm svým známým z mojí knížky. No, chtěla bych je pozvat. Počkej, jak mrtví? Tohle si budeme muset promyslet. Jaké jídlo se tak podává na oslavách? No, Percy Jackson, myslím, dostával modrý dort? To zní dobře. Nějaký dort bychom upéct mohli. Ale někdo by měl ještě skočit do supermarketu pro nějaké další jídlo a pití. Harry Potter? Proč já? Vždyť já se ve studiu modlů k nakupování zatím nedostala. To zvládneš. No, když myslíte, ale zodpovědnost za to nesete vy. A my najdeme nějaký recept. No, chtěla jsem se zeptat, jestli by nemohl... Počkat, on už taky? A kdy? Už ve druhé knize? To nějak utíká. No, to po mně nechtěj. Já jsem zvyklá držet tak stélu nebo andělské ostří. Ale tohle? No tak já taky většinou držím a na klus moc nebo nějakou díku, že jo? Už víš, jak na ten recept? No, snažím se na to přijít, ale je to jako kdyby to psala nějaká zákeřná víla. Třeba tady tohle. Utřete vajíčka s cukrem. Jak utřete? To jako utěrkou? Nevím. To by chtělo tak nějakého čaroděje, aby to rozluštil. To mi připomíná, jak si asi myslíš, že si vede Harry Potter? Ne, to mi neříkejte ani ze srandy. Někdo přece žít musí. Hele, co takhle jít za pýchou a předsudkem? Ta by takovým věcem mohla rozumět. To je dobrý nápad, hned tam skočím. Pícho a předsudku. Takže tahle půjde tady, tahle tady. Co to děláš? No, zkouším si, jak to rozestavím venku. Co? Jak rozestavíš? No, tohle přeci. Však to jsou parkovací kužely, ne? Rozestavím je venku, abych vyznačila parkovací místa pro koňské povozy hostů. Takže, taky škrtnout. Percy Jackson, Mortal Instruments. Mám tu květinovou výzdobu. No super, co sehnala? Růži nebo... Je úžasný, že? No, není to úplně typická narozeninová kytka? Je prostě parádní. Akorát ho musíme hodně zalívat, jelikož prodavačka říkala, že ač je to kaktus, tak je velmi savý a potřebuje dost tekutin. No, říkám mu Jack Sparrow. Já tomu nerozumím.
Nechci se na to podívat ty? Vždyť přece víš, že mám dyslexii. Takže pokud to není ve starořečtině, skoro mám pocit, jako by bylo. Poslechni si tohle. S vílkou vyšlehejte tuhý sníh. Jak máš z vajec udělat sníh? No, copak jsme chodili na přeměňování k McGonagallové? Asi by tu vážně měl být Harry Potter. Ten by nám poradil. Tak už mám tu hudbu. No paráda, tak na výpust. Za mě to dost prčelo. No, už je to sice pár let, ale dobře se na to trsá. Jak to vypadá s naším dortem? No, nic moc. Ráda bych byla nápomocnější, pochop, ale na svých stránkách jsem musela řešit pořád nějaké souboje. Já taky. Postavy byly skoro pořád ve smrtelném nebezpečí. Podnikali nebezpečné výpravy, snažili se zachránit svět, no a na vaření tak nějak nezbyl dostatečný čas. Měli bychom na tom do příště zapracovat, ale co teď? Možná bych jeden nápad měla. Co to je? Rozvo spici. 24 hodin denně. Takže ještě tu 23 bych prosila a ještě tu 7. Jo. Díky. Jsme dobrý kuchařky. Nejlepší. Hele, když jsem letěla zpátky, tak jsem potkala čaroděje a koukejte, co mi dal. Ohnivou whisky. Ahoj, tak co? Vše připraveno? Už jsi zpátky? No já obávám se, že pro tebe nemám dobré zprávy. Nesehnala jsem žádné hosty. V mých knihách umřelo víc postav, než jsem si myslela. Aha, ale tak... To přece nevadí, oslavíme to spolu. Fakt? No jasně, vždyť to bude sranda. Pojď, půjdeme za ostatními. Ahoj, tak už jsme... jim něco svěř. Vy jste pili? Vždyť kolik vám je? 21! A vám? 13! 11! To snad ne. Hele, neboj. Mně je přes 200 let, já jim nějaké roky půjčím. Chceš je pomoct srovnat? Ber to ode mě jako dárek k narozeninám. Nechcete taky bonbon? Jaký bonbon? No přece jihňavé mentolky. Donesla jsem je já. Hele, to jsou super bonbony. My už jsme je tady zkoušeli všechny. To si prostě dáte jeden do pusy. A pak se musíte smát. Nám už ty učenky ale odezněly. Počkat. Takže vy nejste opilé? My? Jak ti to napadlo? Tak kdo teda vypil tu flašku, která je od alkoholu? Jack Sparrow. Hey pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay.